Doktora Jiřího Boštičku, očního specialistu mimo jiné obory jeho. A já jsem chtěla říct, že tady máme medíčka na stolečku. Pan doktor Boštička posoudí to očičko odborným okem. Takže, Jirko, můžeme se tě zeptat, co tam tak, vidíš? Tak, to oko je celkově zvětšené, ta oční koule oproti té druhé, a je tam vidět v přední oční komoře je taková bílá struktura, a to je čočka, která se uvolnila ze závěsného aparátu a vypadla před duhovku. Hmm. A ona tam teď vyvolává druhotně zvýšený nitrooční tlak, protože tam brání odtoku komorové tekutiny a tím se to oko zvětšuje. V podstatě pravděpodobně je už slepé, jsou tam i trošku změny na rohovce. Myslím si, že tohle oko je v tuhle chvíli už nefunkční a je spíše na chirurgické odstranění. Jasně. Protože toho to může bolet, takže abychom mu odstranili tu bolestivost a on s tím bude fungovat. Na to oko stejně nevidí, takže... Jiříčku, výborně, děkujeme ti. Tak a medíček určitě, pokud bude operován, tak se dostane do tlapek pana doktora Boštičky. Tam je ještě co dělat, tam jsou zoubečky. Jo, špičáček ošklivej, no. Jasně, já jsem to rozmožila moc. Nevadí, to je takový videjko prostě. Má tam urvaný zoubky prostě. Tady má ten špičák. Takže přátelé, já to ukončím. Jiříčku, děkujeme ti. A já jsem se taky do toho zapasovala tak nějak, ale to jsme to zvládli krásně. Mějte se, nashledanou.